Ústí nad Labem se už několik týdnů může chlubit opravdovou raritou. V centru města byla totiž zrekonstruována budova, která nyní v sobě skrývá pivovar, restauraci a pivnici pro 170 hostů a také tříhvězdičkový hotel s 27 lůžky. Tady se podívejte, jak vypadalo slavnostní otevření. Ctím tě i tento pivovar! Je to jedinečný projekt, který se mi podařilo se skupinou a mým týmem vytvořit a postavit. Samotnou myšlenku na tento pivovar přitom dělilo od její realizace celých 7 let. Majiteli se podařilo na projekt získat dotace z regionálního operačního programu Severozápad. Výsledek tak rozhodně stojí za to. Zajímavostí je například i to, že pivovar je stylizován do období první republiky. Pan architekt se snažil dodržet všechny směrnice toho stylu, to znamená, že styl domů zůstal zachován, akorát, že se vlastně zvýšilo 2 patra. V restauraci jsou použity prvky vlastně odpovídající té době a ty prvky jsou použity teda vlastně i v hotelu. Podnik se netají tím, že chce být v Ústí nad Labem absolutní jedničkou. Zákazníky chce oslnit příjemnou obsluhu nebo vynikající kuchyní. Já jako šéf kuchař a člověk, který se zabývá tou gastronomií, tak vlastně vím, že ty nejlepší recepty, které pochází, tak pochází právě z té první republiky. Proto kuchařský tým opráší staré recepty a umožní vám ochutnat, jak se v Čechách jedlo nejen před 100 lety. Hlavní roli ale v tomto pivovaru hraje samozřejmě pivo. My si tady vaříme vlastní pivo, pivo vlastní výroby, které zdraje v tancích, ve sklepních prostorách a lidé tak mají možnost konzumovat pivo, které prostě nikde jinde nejenom v Ústí, ani nikde jinde v Česku ani nikde na světě nedostanou. Pivovar nabízí kromě tmavého 12-stupňového ležáku také o 5 stupňů silnější speciál. Opravdovým unikátem je ale 12 s názvem Mazel. Jméno vybrali přímo obyvatelé Ústí nad Labem v anketě. Je to pivo nepasterované, je to pivo nefiltrované, je to pivo živé. Chtěl bych pozvat nejen Ústečany na výborné pivo, výbornou obsluhu a výborné jídlo do našeho podniku. Město Děčín pokračuje v realizaci integrovaného plánu rozvoje města Zóna Centrum. Dotace z Evropského fondu pro regionální rozvoj přes 500 000 000 Kč na celý projekt představuje pro město Děčín neopakovatelnou příležitost. V budoucnu bude objem dotačních prostředků z Evropské unie pravděpodobně výrazně nižší. K tomu, aby město skutečně na tyto prostředky dosáhlo, musí realizovat všech 7 projektů. Cílem integrovaného plánu rozvoje města Zóna Centrum je zkvalitnit úroveň centra města, měla by se rozšířit infrastruktura týkající se školství, vzdělání, kultury a sportu. Součástí integrovaného plánu rozvoje města je rekonstrukce jižního křídla zámku na kulturně společenské centrum, rozšíření kapacity plaveckého areálu, modernizace učeben a sportovišť u základních škol Kamenická, Vrchlického a Komenského náměstí a budova magistrátu pro centrální archiv a správní agendy. Dále revitalizace objektu Atlantik na multimediální centrum s knihovnou a revitalizace parku na Mariánské louce a Zámeckých. V tuto chvíli je 5 projektů v realizaci, celkem je to 7 projektů a 2 projekty, u kterých probíhá výběrové řízení a současně se projednává smlouva o dotaci, což je nedílná součást a nezbytnost toho, aby jsme mohli všechny projekty zrealizovat. Podle plánu by chtělo město 5 zahájených staveb dokončit v závěru roku 2011. Další 2 akce pak v průběhu roku 2012.